vyjmenoval mi brambora, protože je to trauma. Čau chlapi. Velitel? Tak jak to vypadá? Vypadá to na leteckou nebo dvou. No. Bylo letadel, ta dva zranění, ještě jsme u nich nebyli. Jo. Jo, takže... Jak je to z bezpečnosti? Tady je nomer. Z bezpečnosti z této strany ne, můžeme jenom z té strany. Jo. Nic se kapuje. Ne. My si to zatím zajistíme, potom vám můžeme být zase, jo? Jo. Tak když tak, my se budeme podívat nám na toho pána, až nám řeknete, že můžeme jít tady k tomu, tak můžeme, jo, teďka. Tak jo. Jo, tak tam se vyšle, tady ještě tam a já se běhám tady. No, jo. Haló, pane, slyšíte mě? Dobrý den, záchranná služba, záchranář. Slyšíte mě? Jo, dobře. Pamatujete si, co se stalo? Jo, já jsem šel na přistání a tam byl zvítal. Dobře. Vzorem mě zase strašně blbě dýchá. Jasně, teďka hodnotím to dýchání, rychle nebo... Frekvence rychlá kolem 30, mělký decht, promudrání kolem rtu. Jo, dobře. Hej, jak jste na tom? Jak se hačí můžete? Co? Jo, já bych potřeboval to, chlapi, máte nějaký zdravotnické vybavení tady? No, my ne, jenom to, co máte v sanice, vám můžeme podat. Jo. Hej to, jo, potřebuji kyslík, jo? Jo, jestli nepotřebuju, tak to... Jo, hned vám pomůžu, jo, vydržte, poslechnu si vás. Takhle, když si sáhnu. Slyšíme se? Jo, noha, dobře. Dýchá se nám špatně, nějaký bolesti ještě někde jinde? Jenom noha, jo. Dostane, dáme vám kyslík, jo? To dýchání se trošku zlepší. Pepo, potřebujete saturát? Nebo když tak skoč za něma.